Máte prosím někdo cigáro? To je asi jako nahlas trošku. Prosím! Prosím! Tomáši! No. Prosím! Počkej, ona prosí. Co se děláš? Prosím! Nekde si na koleno. Prosím! Na kolena. A dolů. No jsi strašný čurák. Jdi do hajzlu, vole. Stojí místo, jsem Hej, nemůžu na to pojď. Jsi kretén, vole. Ale to můžeš až poslední, jo. Prosím! Prosím, Tomáši! Prosím! Prosím! Hrozně moc sami natlačí na koleno a prosí a ty si to nahráváš, ty vole! Prosím! Vyhrál jsem ho. Jsem si